Tak to byl záplotník nepřehoditelný, milí diváci, a teď zde máme již pana Matěje Sidového, který za námi přijel až z Kozojet, aby nám předvedl svůj zlepšovák. Pan Matěj si vždy přál dort jako kolo odvozu, tak se rozhodl, že použije tuto pneumatiku Vredestein. No a vy již jistě máte připravené tužky a papíry, takže on nám řekne sám, jak to vlastně funguje. Dobrý den. Takže vezmu tuto pneumatiku, Vredestein, použiju jako formu, dám do ní to těsto a dám to péct. Tak se to předvedeme, těsto již máme hotové. Vám to ukážu. Ano. Mně se zdá, že to máte nějaké řídké. Tak já už to těsto dělám leta. Myslím, že to dělám dobře. Aha. No tak dáme to péct, asi ne? A uvidíme za 20 minut. Tak 20 minut již uplynulo, milí diváci, a zdá se, že nám to již voní. Tak já se na to jdu podívat. Ano, prosím. Zdá se, že se vám to nějak spálilo. V pneumatice Vredestein dort neupečete, za to jej jen tak nespálíte.